Thank you.
Mm-hmm.
Stíně, která musela ukončit závěr hovnou hovitová se. No a v roli předesu se tady objevují v tuto chvíli další neznámé osobnosti. Dalibor Gondík za volantem a jeho spolutečný Otakar Brousek. Taky. Dalibore, dík. Zúčastníte vyhlášení výsledků dnes večer v sudu, tak tímto dva pánové budou celý večer. Promot Krista právě dorazil do cíle. Takže váš pokles patří vítězi letošního ročníku tohoto tradičního závodu. Roman Kresta vítězí v jubilejním 20. ročníku Rally Sprint Kopra. Samozřejmě po dva na to pánové. Spousta diváků, dobrý auta. Já si myslím, že letos tady byla velká konkurence a super. Ta účast, která je, to si myslím, že nevím, co to řečí, který závod českého mistra, ať už velkého nebo malého. Prostě tady je to ráj, prostě byli si povedu. Morava. A spousta diváků, spousta všichni se tady kdo musí přijet. Pro ty auta, veliký VCček, co se tady postavilo na stát. Roman Kresta, Přijedete příští rok? Pravda, no. To bude stát zase pár set tisíc, no, paráda. Tak uvidíme. Ono to zrovna není ve mně, ale že to starý tohle. Nicméně, já nevím, tak já ještě
takže budeme končit s sportem jako takovým, takže nám doufám, že ještě bude spousta respektu na Kopné a určitě se ještě nějaké zúčastníme. Uvidíme, já nevím, co bude příští rok a další roky, ale pak když je ta možnost, bude určitě rád sem přijedu, je to dobro. Roman Kresta, vítěz, respekt Kopná! Avarovali v samotném závěru soutěže, ale naštěstí posádka by měla být v pořádku. Bohužel nevidíme na cílové rampě.